Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. A teď právě se nacházíme v bodě 21.3, základy teorie národnostní otázky, a naposledy jsme končili u pojmu nácie. Já přečtu poslední dva odstavce z minula, abychom mohli plynule navázat. Přeji vám příjemný poslech a dobrou koncentraci a dáme se do toho. Existence tohoto druhu smyslu života v závorce společných ideálů za přítomnosti ostatních příznaků nácie napomůže k zachování nácie i v současných podmínkách, kdy se minulostí stala nejen vzájemná ekonomická odloučenost nácií, ale postupně se minulostí stává i jejich všeobecná kulturní odloučenost v procesu formování jednotné kultury lidstva. Měřítkem národa není to, jakým je, ale to, co považuje za překrásné a opravdové a po čem touží. F.M. Dostojevský. To znamená, že pospolitost ekonomického života nácie, její ekonomická provázanost, je pouze jednou z tváří pospolitosti sformované nácie, její oblasti řízení, ve které je realizován nějaký smysl života množiny lidí, tvořících nácii, který je objektivně všem těmto lidem společný, a to dokonce i tehdy, nejsou-li schopni ho vyjádřit. Stačí, aby cítili jeho přítomnost v životě a tak či onak vnášeli svůj podíl do jeho uvádění do života. To jest, aby se informačně algoritmicky aktivně účastnili jeho uvádění do života. Oblast řízení se od jiných oblastí života společnosti liší tím, že je v ní lokalizována odborná řídící práce ve vztahu ke všem ostatním oblastem činnosti společnosti v závorce, i když jsou hranice oblastí jednotlivých činností v té či oné míře určovány subjektivně, tak přesto existují, neboť se zakládají na objektivitě sociálních statistik zaměstnanosti obyvatelstva těmi či oněmi druhy činností. To znamená, že jedním z příznaků nácie není pospolitost ekonomického života, jak tomu rozuměl J.V. Stalin, ale pospolitost smyslu života historicky sformované nácie, vycházející za hranice uspokojování fyziologických a běžných životních potřeb lidí, tvořících nácii. Tento smysl života se projevuje v jednotě oblasti řízení nácie, řízení realizovaného na profesionálním základě, a jmenovitě utváří ekonomickou propojenost nácie v podobě charakteristické pro danou epochu. Poznámka k tomu vytváření na profesionálním základě a konkrétně dříve zmiňované Stalinovo tvrzení, že Gruzíni nesformovali nácii, souvisí s tím, že v podmínkách feudální roztříštěnosti neexistuje jednotná oblast řízení, nejen ekonomická provázanost národa, ale pokud vezmeme do úvahy toto upřesnění otázky s ohledem na ucelenost oblasti řízení, tak Gruzíny bylo možné v tomto období posuzovat jako několik paralelně existujících nácií, pomlčka národností. Viz výše v hlavním textu uvedená definice pojmu národ, neboť v hranicích každého feudálního státu nějaká ta ekonomická provázanost existovala. A vrátíme se zase zpátky.
Tato profesionální řídící práce může zahrnovat jak některé jednotlivosti v životě národní společnosti, tak i řízení záležitostí celospolečenského významu na místní úrovni i v měřítku celé společnosti. V případě přítomnosti ostatních příznaků nácie uváděných ve stalinské definici a s porozuměním tomu, že pospolitost ekonomického života je pouze jedním z projevů pospolitosti nácie v oblasti řízení, vede vyčlenění a rozvoj ve sféře řízení té oblasti, která zahrnuje řízení na profesionálním základě záležitostí celospolečenského významu na místní úrovni i v měřítku celé národní společnosti ke vzniku státnosti. Státnost, to je subkultura řízení na profesionálním základě záležitostí celospolečenského významu na místní úrovni a v měřítkách společnosti. To znamená, že státnost není celou oblastí řízení, ale pouze jednou z jejich komponent, neboť k oblasti řízení patří také řízení výměny zboží, obchodování, řízení kolektivní výrobní a jiných činností probíhajících mimo státní aparát a jeho orgány. Takže ještě jednou, státnost, to je subkultura řízení na profesionálním základě záležitostí celospolečenského významu na místní úrovni a v měřítkách společnosti. Stát, to je státnost v uvedeném smyslu, plus území, akvatorium a vzdušný prostor, na které se vztahuje jurisdikce této státnosti, plus obyvatelstvo žijící na území pod kontrolou státnosti. Ještě jednou stát, to je státnost v uvedeném smyslu, plus území, akvatorium a vzdušný prostor, na které se vztahuje jurisdikce této státnosti, plus obyvatelstvo žijící na území pod kontrolou státnosti. Formování státnosti na stejnorodém národním základě vede k široce rozšířenému stotožňování si nácie s jejím nacionálním státem, což je charakteristické pro západní sociologii, která se formovala na základě historických zkušeností Evropy. Tato sociologie potom ovlivňuje politický život Ruska, když v uvozovkách vědci a politikáři bezmyšlenkovitě přenášejí její terminologii na ruskou skutečnost. V důsledku toho tupého napodobování v uvozovkách vyspělých států v mnohonárodnostní Ruské federaci si v uvozovkách politici, kteří nazývají Rusko nácií, přejí, aby někdo přišel s národní ideou, zase v uvozovkách s národní ideou, a když někdo s nějakou národní ideou přijde, tak ho okamžitě obviní z nacionalismu, xenofobie a separatismu. V uvozovkách politici si přejí mít ve svých rukou v uvozovkách strategii národní bezpečnosti, strategii národního rozvoje, ale už se nezamýšlejí nad tím, že Rusko potřebuje mít strategii bezpečného rozvoje mnohonárodnostní společnosti. Rusové se podle jejich názoru stávají mnohonárodnostní ruskou nácií a oficiální věda Ruské federace tomuto i dalším bludům přidává punc vědeckosti, přičemž přehlíží normy smyslu vyjadřovaného prostřednictvím ruského jazyka a mate tím jak sama sebe, tak i ty, kteří se spolehnou na názory takových v uvozovkách vědců.
A teď poznámky. Idea ruské nácie je absolutně produktivní a není třeba se jí bát. V závorce stenografická zpráva o společném zasedání státní rady a komise pro realizaci prioritních národních projektů a demografickou politiku ze dne 27. prosince 2010. Zotavili jsme se jako stát i jako jednotná nácie. D.A. Medvěděv, když zastával funkci prezidenta, z jeho projevu při udělování státních vyznamenání RF ze dne 12.6.2011. Jenže D.A. Medvěděv nějak zapomněl připomenout, že toto v uvozovkách zotavení bylo v porovnání se stavem bolševicko-stalinského SSSR mizerné a bez těch perspektiv rozvoje, jakými disponoval Sovětský svaz. A druhá poznámka se vztahuje k těm v uvozovkách vědcům a tomu jazyku, o ruském jazyce a jeho roli v kultuře viz práce VPSSR, jazyk náš jako objektivní danost i jako kultura řeči z roku 2004. A vracíme se k základnímu textu a pokračujeme. Ale navzdory těmto bludům se státnost může rozvíjet i na mnohonárodnostním základě a obsluhovat život mnohých nácií, které si buď nevypracovaly svou národní státnost, nebo těch, jejichž národní státnost má v té či oné míře omezenou suverenitu, takže řadu úkolů života takové národní společnosti řeší státnost společná několika nácím, která je mnohonárodnostní z hlediska složení lidí v ní pracujících, jejíž dosah zahrnuje regiony formování a dominování několika národních kultur. Zase poznámka. U většiny představitelů takových nácií to nevyvolává nespokojenost, jestliže je kvalita řízení zajišťovaná společnou mnohonárodnostní státností z jejich hlediska uspokojivá. Není-li kvalita řízení ze strany společné státnosti z jejich hlediska uspokojivá, jsou možné dvě varianty reakce na tuto skutečnost. Buď separatismus, pomlčka a v uvozovkách, právo nácií na sebeurčení, což může vést až k oddělení a vytvoření vlastního státu, nebo zdokonalení všem společné mnohonárodnostní státnosti, aby se kvalita jejího řízení stala uspokojivou. A teď zase zpátky. Říkali jsme, že ale navzdory těmto bludům se státnost může rozvíjet i na mnohonárodnostním základě a obsluhovat život mnohých nácií, které si buď nevypracovaly svou národní státnost, nebo těch, jejichž národní státnost má v té či oné míře omezenou suverenitu. Takže řadu úkolů života takové národní společnosti řeší státnost společná několika nácím, která je mnohonárodnostní z hlediska složení lidí v ní pracujících, jejíž dosah zahrnuje regiony formování a dominování několika národních kultur. To poslední znamená, že takový mnohonárodnostní stát nebude tavícím kotlem typu USA nebo eurounijní Francie, ve kterém se v průběhu času mezi jedinci určitým způsobem setřou všechny národnostní rozdíly. Mnohonárodnostní stát není tavícím kotlem, neboť v něm regiony formování a dominování národních kultur neustále obnovují určitou národní svébytnost všech nácií, které tam žijí, přestože zároveň existuje a rozvíjí se i všem společná kultura, jež je všechny spojuje a bez které není možná integrita a rozvoj mnohonárodnostního státu. Teď poznámka k tomu tavícímu kotli.
poté, kdy se ukázalo, že taková multikulturní slitina je nevalné kvality, část politických analytiků pomlčka liberálů přešla od metafory tavícího kotle k metafoře salátu, ve kterém jsou všechny ingredience nadrobno nařezané, takže vlastně zůstávají sami sebou a přitom je to všechno pěkně promícháno v celém tom objemu v uvozovkách státu pomlčka salátové mísy. Ale to je také špatná metafora, neboť pokud vyčleníme z tohoto úhlu pohledu dlouhodobé procesy typu hnití salátu i ingrediencí, v uvozovkách salátu nejsou jeho komponenty ve vzájemné součinnosti, zatímco v multikulturní společnosti tomu tak je. Proto je metafora tavícího kotle s určitými multikulturními příměsemi lepší než ta metafora se salátem. Ovšem kromě kotle a příměsí je pro úspěch věci potřebný zkušený tavič, jenže to je pro buržoázně liberální zastánce multikultury nepřijatelné, neboť to navozuje asociace na Stalina, jehož politika multikulturalismu se od té buržoázně liberální velmi lišila. A jdeme zase zpátky. Státnost Ruska je mnohonárodnostní státností společnou všem národům, které v Rusku žijí. A v této své kvalitě se rozvíjí již po několik staletí. Přinejmenším počínaje dobytím Kazaně Ivanem Hrozným v roce 1552, kdy se Tatarstán stal součástí Ruska. Je očividné, že ztotožňovat takový mnohonárodnostní stát se státem pomlčka nácií, jaké převládají v Evropě, je buď hloupost nebo zlý úmysl. Také je hloupostí nebo zlým úmyslem pokoušet se realizovat řízení společenského života v takovém státě na základě sociálních zákonitostí odhalených v životě států pomlčka nácií. A ještě větší hloupostí či zlým úmyslem je pokoušet se realizovat řízení společenského života v takovém státě na základě liberálně buržoázních multikulturalistických bludů typu učme se od USA. A z hlediska takové mnohonárodnostní státnosti na území pod její kontrolou neexistují žádné v uvozovkách národnostní menšiny, utlačované státností nějaké v uvozovkách hlavní nácie nebo státností korporace hlavních nácií, neboť přístup k práci v ní není určován původem představitelů toho či onoho národa, ale pracovními kvalitami a politickými záměry pretendentů na tato pracovní místa. Jestliže takto chápeme státnost a stát, může být historicky sformovaná stabilní nácie součástí mnohonárodnostního státu a zároveň mít nějakou svou oblast určitého specifického řízení, na kterém se podílejí její představitelé, kteří řídí kolektivní činnost v oblasti výroby, produkce, obchodu a tak podobně. Ale nemají svou vlastní státnost jako nositelku funkcí spadajících do oblasti politiky a ne ekonomiky. Máme-li od začátku jazykovou a uceleně kulturní pospolitost, která se sformovala na nějakém území a existuje-li v regionech tohoto území několik oddělených oblastí řízení realizovaného na profesionálním základě, tak to bude probíhat. Buď proces formování nácie z několika národností, z nichž každá má svou v něčem specifickou oblast řízení, například jednotné Německo se sformovalo z množství německých feudálních a polofeudálních ministátečků, když začalo docházet ke stírání hranic oddělujících tyto regiony v oblasti společenského samořízení na základě toho,
že lidi spojoval stejný smysl života, který překračoval hranice uspokojování jejich fyziologických a každodenních potřeb a jejich jazyková pospolitost jim navíc umožňovala domluvit se bez překladatelů. Nebo proces národnostní roztříštěnosti vedoucí ke sformování několika příbuzných nácií, nebo k asimilaci nácií, nebo vyčlenivších se národností, jež neobstály před jinými náciemi, kterým se prosadit podařilo, nebo k etnické čistce daného území, které si pro své potřeby zaberou nějaké jiné nácie, které se prosadit dokázaly. A teď poznámky k tomu a jejich celá řada. Tak jdeme na to, pustíme se do toho. Nejprve k tomu Tatarstánu, který se v roce 1552 stal součástí Ruska. To znamená, Evropská unie, která právně vznikla až v 90. letech 20. století, je za námi ve vztahu k tomuto parametru pozadu tak o 400 let, takže se od ní v tomto ohledu nemůžeme ničemu strategicky významnému naučit. Teď další poznámka se vztahuje k národnosti. Nadále je nutné pojem národnost chápat v následujícím smyslu. Existuje pospolitost jazyka s obyvatelstvem sousedních regionů, která nevyžaduje služeb překladatelů, ale oblasti řízení regionů jsou od sebe odděleny, přičemž jsou tam přítomny všechny ostatní příznaky nácie, které mohou mít specifické odlišnosti, vyčleňující každou takovou národnost z celkové sestavy sformované nebo potenciální nácie. Další poznámka se vztahuje k té části o Německu, které se sformovalo z množství feudálních a polofeudálních ministátečků, když začalo docházet ke stírání hranic oddělujících tyto regiony v oblasti společenského samořízení, tak tady je k tomu poznámka. Tento proces probíhal v průběhu překonávání feudální roztříštěnosti v mnohých regionech planety. O tomto období v životě Gruzínů píše J.V. Stalin ve svém článku jako o období, které předcházelo sformování gruzínské nácie. A teď další poznámka se vztahuje ke sformování několika příbuzných nácií. Těmi jsou dnes Velkorusové, Bělorusové a Ukrajinci. Těmi jsou Gruzínové a Adžarové, jazyk je gruzínský a biologický základ je příbuzný Gruzínům. Jejich kultura převzala mnoho z té turecké díky tomu, že dlouhou dobu byly součástí Osmanské říše. Čili to celé se vztahuje k tomu procesu národnostní roztříštěnosti, kdy to může vést ke sformování několika příbuzných nácií. Další poznámka se vztahuje k asimilaci násilí nebo vyčlenivších se národností, jež neobstály před jinými náciemi, kterým se podařilo prosadit. J.V. Stalin píše o tendencích Gruzínů asimilovat jižní Osetince, kteří byli po dlouhé historické údobí odříznuti od severních Osetinců kavkazským hřebenem, což bránilo pospolitosti jejich samořízení. Tento proces asimilace ukončil vznik SSSR a rozvoj komunikace mezi Osetinci severní a jižní Osetie v sovětském historickém údobí. V postsovětské době se gruzínským nacistům tento proces asimilace nepovedlo obnovit v jižní Osetii ani v Abcházii. A poslední poznámka
se vztahuje k této větě nebo k etnické čistce daného území, které si pro své potřeby zaberou nějaké jiné nácie, které se prosadit dokázaly. A to všechno se zase vztahuje k tomu procesu národní roztříštěnosti. Tak tady k tomu, takovou politiku Angličané uplatňovali vůči původnímu obyvatelstvu Austrálie i Nového Zélandu. Odůvodnění takové politiky vůči národům, které byly z hlediska buržoázně liberálního západu považovány za zaostalé, v roce 1937 prezentoval Winston Churchill, když vypovídal před Pílovou komisí kvůli prosionistické politice Velké Británie v Palestině. Já si nemyslím, že pes na seně má výlučné právo na toto seno, a to dokonce ani tehdy ne, leží-li na něm velice dlouhou dobu. Já takové právo neuznávám. Já si například vůbec nemyslím, že se americkým indiánům nebo australským domorodcům v Austrálii stala nějaká velká křivda. Nemám za to, že byli tito lidé poškozeni v důsledku toho, že silnější rasa, rozvinutější rasa, nebo v každém případě zkušenější rasa, dá-li se to takto říci, přišla a zabrala jejich místo. Uvedeno podle publikace na internetu. Tento mravně etický postoj vyplývá z biblické doktríny zotročení lidstva ve jménu Boha a stejnou politiku jsou pohlaváři biblického projektu připraveni rukama anglosasů použít i vůči Rusku, pokud jim to dovolíme. A já dodám, že samozřejmě i vůči nám a Slovákům a dalším národům, samozřejmě s námi, to mají jednodušší v tom smyslu, že je nás méně a máme i daleko menší území, ale na druhou stranu již tisíc let se o to pokoušejí a stále se nám daří po jistých krušných časech na ně udělat pořádně dlouhý nos. Jenom ještě v této souvislosti připomenu, že anglosasové to velmi rádi dělají prostřednictvím někoho jiného, zejména prostřednictvím německého národa, anebo také prostřednictvím Francie, Francouzů. A vrátíme se zase zpátky. Ve všem ostatním stalinská definice sociálního jevu v uvozovkách nácie uspokojí potřeby lidí, kteří budou chtít porozumět vzájemným národnostním vztahům s podmínkou, že budou mít adekvátní pohled na ty jevy, které stojí za slovy obsaženými v definici, jako je kultura a národnostní charakter nebo psychická mentalita, a také na takový jev, jako jsou diaspory a proces interakce diaspor se svou nácií a s náciemi s jinou kulturou. Se zohledněním uvedeného je možné vytvořit následující upřesněnou definici sociálního jevu nácie. Nácie je historicky sformovaná stabilní pospolitost lidí, která vznikla na základě pospolitosti jejich za prvé jazyka, za druhé území, za třetí smyslu života, projevujícího se v jednotě a ucelenosti oblasti jejich společenského samořízení, postaveného na profesionálním základě, za čtvrté psychické mentality na závorce národního charakteru, projevující se za páté v kultuře, která tyto lidi spojuje a na základě této kultury se v návaznosti pokolení obnovující. Pouze společenská přítomnost všech těchto příznaků nám dává nácii. Tak ještě jednou, nácie je historicky sformovaná stabilní pospolitost lidí, která vznikla na základě pospolitosti jejich za prvé jazyka, za druhé území, za třetí smyslu života, za čtvrté psychické mentality nebo také národního charakteru, který se projevuje, za páté v kultuře,
která tyto lidi spojuje, čili jazyk, území, smysl života, psychická mentalita, kultura. Ale národ je víc než nácie. Národ, to je nácie žijící v areálu dominování její národní kultury nebo kulturně blízké v uvozovkách nácie, pomlčka národnosti, které neutvořily jednu nácii, plus národnostní diaspory, to jest nositelky příslušné národní kultury žijící v areálech dominování jiných národních kultur. Přitom mohou diaspory ve větší či menší míře přijít o svou jazykovou pospolitost s obyvatelstvem areálu, kde dominuje jejich národní kultura, ale zachovat si kulturní identitu s tímto obyvatelstvem v ostatních aspektech. Avšak smysl života diaspor pobývajících v jiných společnostech se může v něčem lišit od smyslu života nácie, ze které vyšly, neboť začínají sdílet určitou pospolitost osudů s tou společností, ve které pobývají. Pokud v procesu interakce se společností, ve které diaspora pobývá, nahradí smysl života dané společnosti smysl života nácie, ze které diaspora vyšla, může se národnostní charakter diaspory silně odlišovat od národnostního charakteru původní nácie, což se může v tom nejsilnějším stupni projevit až úplným odmítáním národnostního charakteru její původní nácie. Ale možný je i opačný proces, ve kterém je smysl života společnosti, která přijala diasporu, nahrazen smyslem života vlastním dané diaspoře. A oba tyto procesy mohou být využity jako nástroj přivedení hybridní války. Intuitivně vnímaný termín diaspora je v různých encyklopediích a slovnících vysvětlován různě. Diaspora z řeckého diaspora pomlčka rozesetí, pobyt značné části národa, etnického společenství mimo stát jeho původu. Diaspory vznikaly v důsledku násilného vysídlování, hrozby genocidy, působení ekonomických a zeměpisných faktorů. Původně byl termín diaspora používán pro Židy žijící mimo Palestinu, obzvláště po jejich vyhnání na začátku 6. století před naším letopočtem babylonským králem Nabuchodonozorem II. A potom v 1. až 2. století našeho letopočtu Římany. Později byl termín diaspora používán i k označování některých jiných etnických, například Arménů, Irů, Číňanů a náboženských, například raných křesťanů, společenství. To byla definice z Velké ruské encyklopedie a teď další. Diaspora, část etnika rozptýleně žijícího daleko za hranicemi své historické vlasti, využívající sociální instituce k udržování a rozvoji svého společenství. To je definice z Wikipedie. A další, diaspora, rozptýlení nějaké nacionálnosti v závorce národnosti v cizině nebo rozšíření nějakého náboženství mezi jinověrce, náboženské menšiny a také území jimi obývaná. Původ, pomlčka o Židech rozptýlených mezi jinými národnostmi v důsledku babylonského zajetí a také o Židech, pomlčka křesťanech, žijících mezi pohany. To je zase definice ze slovníku cizích slov NG Komlev 2006. Tyto definice nejsou úplně přesné, neboť jsou v nich zahrnuty specifické jednotlivosti,
které necharakterizují diaspory jako sociální jev a jsou pouze průvodními okolnostmi, následky nebo podmínkami jejich existence, obsahují určité nevyslovené věci, které je nutné odhalit kvůli porozumění podstatě diaspor a jejich vzájemné součinnosti s prostředím jejich pobytu. Diaspora, to je množina nositelů určité národní nebo náboženské kultury stabilně existující po dobu delšího časového úseku, řádově po dobu aktivního života jedince a více, až do reprodukce v návaznosti pokolení, kteří za prvé žijí za hranicemi areálu formování a dominování své kultury a udržují si ve společnosti svého pobytu více či méně široké spektrum sociálních vazeb, včetně účasti ve společenském sjednocení práce s představiteli dominující kultury a jiných diaspor. Takže si diaspora tímto způsobem ve společnosti svého pobytu vytvoří svou sociokulturní niku a nabyde schopnost ovlivňovat její osud, a to jak v kladném, tak i negativním směru. Trvalé složení diaspory se v té či oné kvalitě ve větší či menší míře začíná podílet na osudu společnosti svého pobytu. Za druhé si uchovávají svou kulturní svébytnost v jiné kultuře, která je obklopuje. A to i v případě, že se určitá část představitelů diaspory stane obojetně kulturní, především dvojjazyčnou, a určitá část je asimilována společností, ve které pobývá. Turisté si neudržují široké spektrum sociálních vazeb se společností svého pobytu, takže se tak nesvážou s osudem místního obyvatelstva, a proto nejsou diasporami ani v případě, že jejich koncentrace je dostatečná proto, aby byli v životě místní společnosti nepřehlédnutelní a stali se pro ně významným sociálním a ekonomickým faktorem. Přitom však mohou turisté být v interakci s příslušnými místními diasporami nebo se dokonce stát příčinou jejich sformování. A vzhledem k tomu, že diaspory jsou množiny lidí a že množiny lidí na rozdíl od jednotlivců nedisponují vědomím a vůlí, v závorce to jsou komponenty individuální psychiky, ne té kolektivní, není ve vztahu k diasporám na místě použití takových slov jako musí a nemusí ve smyslu přisuzování jim nějaké etické povinnosti k okolním lidem. Uložit si etické povinnosti jakéhokoliv druhu může ze svého rozhodnutí uvědoměle na základě své vlastní vůle pouze samotný jedinec. Vznik a existence diaspor je nejen objektivní historickou daností, ale i objektivní nevyhnutelností kvůli tomu, že globalizace chápaná jako souhrn různorodých jevů vedoucích ke sjednocení lidstva do jednotné kultury je nevykořenitelnou tendencí globálního historického procesu, jež se realizuje právě vznikem diaspor. Otázkou zůstává pouze koncepce globalizace a kvalita kultury sjednocující veškeré lidstvo, která se nutně musí v průběhu globalizace formovat. Poté, co vzniknou, jsou diaspory jedním z vodičů, v závorce nositelů tohoto procesu. Ve vzniku a chování diaspor s výjimkou židovsko-judaistických diaspor se neprojevuje uvědoměle promyšlená vůle lidí, v závorce, že by se sešli, probrali to a rozhodli se, že trvale přesídlí na území dominance kultury jiného národa a tam, že se semknou do diaspory, která bude dělat to a to a nic jiného, a hlavou diaspory, že jmenují toho a toho. Ale
algoritmika kolektivní psychiky, psychodynamika, která je podmíněna historickou minulostí, jejíž činnost je stimulována aktuálně vzniklými okolnostmi. A teď poznámky. Rozptýlení Židů mezi národy bylo nezbytným předpokladem pro realizaci biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha, který není žádným v uvozovkách živelným produktem slepé a nesmyslné hry sociokulturního živlu. Proto také bylo židovsko-judaistické rozptýlení a sformování diaspor provedeno plánovitě a s oporou na sociální psychodynamiku samotných Židů. A další poznámka. A jestliže kultura diaspory neustále reprodukuje statistiku, ve které převládají nelidské typy struktury psychiky, tak se v psychodynamice diaspory musí nezbytně aktivně projevit instinkty smečkostádního chování a slabá v uvozovkách vrozená morálka, které jsou vlastní člověku rozumnému jako biologickému druhu. A to má potom určité následky jak pro společnost, ve které se nachází diaspora, tak i pro samotnou diasporu, která se potom nezbytně začne střetávat s reakcí společnosti na smečkostádní projevy slabé vrozené morálky mnohých představitelů diaspory. A vrátíme se zase k základnímu textu. Když taková diaspora vznikne, tak může být buď prakticky zcela izolovaná od areálu formování a dominování své vlastní kultury, nebo může mezi ní a jejím rodným regionem docházet ke statisticky významnému, jednostrannému nebo oboustrannému přesunu lidí. Přesto však existence diaspory předpokládá, že v ní je přítomna trvalá základna jejich členů, kteří si i přesto, že žijí obklopeni jiným kulturním prostředím, ve svém minimu zachovávají svou kulturní sebeidentitu, podobu porovnatelnou s dobou trvání aktivního života jedince a ve svém maximu po celou dobu existence dané diaspory v návaznosti jejich pokolení. S touto trvalou základnou je v interakci proměnlivá část sestavy diaspory, tedy lidé, kteří z nějakých důvodů opustí svou vlast, žijí kratší či delší dobu v diaspoře a poté se buď vrátí do své vlasti nebo jsou asimilováni společností pobytu dané diaspory nebo se stanou součástí trvalé základny diaspory. V podmínkách davoelitářství se z trvalé základny diaspory vyčlení její vlastní elity, které nejenže budou schopné diktovat svou vůli proměnlivé části diaspory, ale i její trvalé základně. To právě v důsledku davoelitářství mohou existovat cikánští baroni, pohlaváři Tatarů, Uzbeků, Tádžiků a dalších. Stejnou roli hraje v židovsko-judaistických diasporách ve všech státech světa rabinát. Poznámka. M.B. Chodorkovský v uvozovkách úpěl ve vězení právě kvůli tomu, že si tohle neuvědomil a prohlásil před jedním z hlavních rabínů Ruské federace Berlem Lazarem, že se cítí být Rusem a do židovsko-judaistické diaspory mu nic není. A to prosím za situace, kdy v uvozovkách na něj byl zapsán tak velký kšeft. Jednalo se o svého druhu výstražný trest, aby si ostatní něco takového dobře rozmysleli. A zase zpátky. V řadě případů to vede k tomu, že v diaspoře začne dominovat mafie, která nestrpí, aby se jí členové diaspory nepodřizovali a formuje politiku diaspory ve vztahu ke společnosti jejího pobytu. Tady zase poznámka, například kázeň Židů, jakou v minulosti projevovali vůči židovské obci, je jevem tohoto druhu, viz N.S. Leskov,
židovská bumbáclegie. V závorce hromadný protest židů proti rekrutování na vojnu, projevující se tak, že sebou po prvním výstřelu plácli o zem a zůstali ležet. Bum, bác. Zase zpátky. V některých případech se může mafie vzešlá z diaspory více či méně od ní separovat. V USA není každý představitel italské diaspory mafián, ale přesto byla italská mafie v minulosti významnou součástí zločineckého světa USA, i když neměla pod svou kontrolou celou italskou diasporu. Podíváme-li se na asimilaci určitého podílu představitelů diaspor společnostmi jejich pobytu, tak se může jednat jak o dospělé lidi, kteří z nějakých důvodů upřednostní život podle norem kultury sociálního prostředí, které je přijalo, a vzdají se své rodné kultury a sociálních vazeb uvnitř příslušné diaspory, tak i o děti, kterým se zdá kultura obklopujícího je sociálního prostředí přitažlivější, takže se v důsledku toho vymaní ze systému sociálních vazeb uvnitř diaspory, založeného na příslušné národní nebo náboženské kultuře. Stimulem k asimilaci mohou být jak možnosti otevírající se osvojením si kultury společnosti, ve které diaspora pobývá, tak i konflikt s diasporou. Zároveň mohou diaspory asimilovat i určitý podíl místního obyvatelstva, především prostřednictvím sňatků představitelů dominující kultury se členy diaspor, v jejichž rodinách jsou potom děti vychovávány podle norem kultury diaspor a získávají tak sebeuvědomění charakteristické pro příslušnou diasporu. Důvodem k tomu mohou být jak osobní motivy v psychice těch, kteří se přičlení k diasporám, tak i stimul ze strany společnosti, ve které diaspora pobývá, pokud tato společnost zavrhuje ty, kteří vstoupí do smíšených manželství a děti z nich narozené. Toto všechno jsou jevy, které se mohou v životě diaspor objektivně vyskytovat, přičemž jejich statistická váha je podmíněna charakterem interakce kultury diaspory s kulturou společnosti, ve které se nachází, tedy charakterem interakce mezi nositeli příslušných kultur. Díky tomu, že si diaspory vytvářejí ve společnostech svého pobytu své sociokulturní niky a začínají být vázány na osud obyvatelstva regionů svého pobytu, stávají se ve větší či menší míře nezávislé na regionech, ze kterých jejich kultury vzešly, což může dospět až k úplné ztrátě pospolitosti s osudem jejich obyvatelstva a také s příbuznými diasporami v jiných společnostech. V závorce takové jsou židovsko-judaistické diaspory po celém světě, přestože se všechny podílejí na plnění určité mise globálního charakteru, je osud představitelů každé z těchto diaspor ve velké míře podmíněn regionálními procesy. Vzhledem k možnosti získání autonomie tohoto druhu, jež odpoutává diasporu od její vlasti, mohou vznikat situace, ve kterých daná diaspora z historického hlediska stabilně přetrvává, zatímco v regionu, ze kterého její kultura vzešla, je původní obyvatelstvo nahrazeno jiným, přičemž toto nově přišlé obyvatelstvo si může zachovat a rozvíjet svou původní kulturu, nebo se může stát biologickým základem pro sformování kultury nové nácie, a to i tím způsobem, že se smíchá s předchozím původním obyvatelstvem.
Například židovsko-judaistické diaspory se již dávno odtrhly od regionu, ve kterém se původně jejich kultura sformovala, kde nejenže nyní žijí jiní lidé, ale navíc historici vedou spory o tom, kde přesně se tento region nacházel. A mnozí z nich, včetně židů, vůbec nejsou přesvědčeni o tom, že tradiční arabsko-egyptsko-palestinská lokalizace areálu formování židovsko-judaistické kultury odpovídá historické skutečnosti. Stejně tak se současné arménské diaspory v mnohém odštěpily od Arménie. Kromě toho jsou možné situace, kdy se v důsledku svého podmanění původní obyvatelstvo promění v diasporu v prostředí kultury nově příchozího obyvatelstva, která je mu cizí. Takový je osud Kurdů, kteří se stali diasporami na území současného Turecka, Iráku, Íránu, Sýrie, Gruzie, Arménie, Ázerbajdžánu a Ruska. V závorce určitá část Kurdů po nuceném přesídlení z Arménie a Ázerbajdžánu v roce 1937 a z Gruzie v roce 1944 do Turkmenistánu a Kazachstánu stále v těchto postsovětských státech žije. Takový je i osud Arménů a Řeků na území Turecka. Také bychom si měli připomenout, že za součinnosti Velké Británie, počínaje Balfourovou deklarací z roku 1917, Společnosti národů, nacistického Německa a následně OSN a SSSR, židovská diaspora v Palestině zvyšovala svůj počet především díky přítoku imigrantů a transformovala se v nácii /stát. Přičemž větší část nežidovského obyvatelstva Palestiny byla nucena pod tlakem teroru organizovaného sionisty opustit rodná místa a jeho menší část se proměnila v diasporu v židovském státě Izrael, zřízeném v roce 1947. Takto dějiny 20. století předvedly, jak je možné využít diasporu jako nástroj agrese proti jiným národům a zmocnit se tak jejich území. Teď poznámky. Achad Ha'am, jeden z významných sionistů, napsal po své cestě do Palestiny: máme za to, že všichni Arabové jsou divoši žijící jako zvířata, která nechápou, co se okolo nich děje, jenže to je hluboký omyl. A dále: co to tam v té Palestině naši bratři doopravdy provádějí? Židé tam zacházejí s Araby krutě, připravují je o jejich zákonná práva, absolutně bezdůvodně je urážejí a potom se těmito svými činy ještě chlubí. A mezi námi se nenajde nikdo, kdo by proti těmto jejich odporným a nebezpečným sklonům vystoupil. Achad Ha'am odcházel v uvozovkách na odpočinek a tak si očividně mohl dovolit být na sklonku svých let otevřený. Byl dostatečně prozíravý, aby dokázal předvídat, k jakým tragickým koncům může v konečném důsledku vést pohrdání a nenávist k původnímu obyvatelstvu Palestiny. Intifáda, která tam plane již kolik let, je toho svědectvím. Prorocká slova Achad Ha'ama však byla hlasem volajícího na poušti. Ostatní lídři sionismu dělali politiku tady a teď. Co se týká otázky bezpečnosti, přemýšlel nebo zamýšlel se Vladimír Žabotinský ve svém vystoupení před britskou královskou komisí. Tak, jaký jiný národ než ten váš, národ s kolosálními koloniálními zkušenostmi z minulosti, by měl nejlépe vědět, že kolonizace nikdy neprobíhá hladce, bez místních střetů s obyvatelstvem. Legalizujte naši sebeobranu, jako to děláte v Keni.
K židovským oddílům v uvozovkách domobrany byl přidělen zkušený anglický rozvědčík Ord Charles nebo Charles Wingate, který dostal za úkol proměnit tyto oddíly v profesionální kárné jednotky. Bojovníci vyháněli Araby z odedávna jim náležející půdy a potlačovali rozněcující se ohniska vzpoury. Wingateovy jednotky byly vytvořeny nejen s cílem likvidace partizánské války s použitím stejné taktiky, ale také na ochranu cenného imperiálního objektu iráckého ropovodu, který končil v přístavu Haifa. Když v Německu vzrůstaly represe proti židům, tak přímo v německém Berlíně za podpory nacistů naplno pracovala tzv. Palestinská kancelář, která se tam za bezprostřední účasti budoucího premiéra Izraele Levi Eškola zabývala v uvozovkách tříděním běženců. John a David Kimche, autoři knihy Tajné cesty, podávají svědectví o tom, že palestinští emisaři nepřijížděli do nacistického Německa, aby zachraňovali německé židy. Vybírali si mladé muže a ženy ochotné vypravit se do Palestiny, aby se tam stali průkopníky, bojovali a válčili. Tisícům židů žijícím v Reichu nebyla ponechána jiná možnost, než si vybrat, zda skončí v koncentráku nebo v uvozovkách přeškolovacím středisku, odkud vedla přímá cesta do Palestiny. V nacionálních židovských kruzích psal jeden z velitelů německé rozvědky Hagen s odkazem na názor Feivla Poulkse, jsou velmi spokojeni s radikální německou politikou uplatňovanou vůči židům, protože se díky ní daří navyšovat počet židovského obyvatelstva v Palestině, takže v blízké budoucnosti bude možné počítat s jeho početní převahou nad arabským obyvatelstvem. Angličané se vzpamatovali až v roce 1939, kdy zjistili, že jejich židovští partneři vedou svou hru současně s Německem i s Amerikou. V podobě výstražného a výchovného opatření pro ně tehdy Londýn ve stejném roce přijal zákon o přísném omezení emigrace židů do Palestiny a současně se snažil podnítit špičky místního arabského obyvatelstva k organizaci střetů s židovskými kolonisty. V uvozovkách Hagana, v závorce obrana, odpověděla tím, že začala se svým terorem, který byl přerušen v prvních letech války, aby potom v roce 1944 vzplanul novou silou. Nebo s novou silou. Ještě jeden premiér Izraele, Menachem Begin v letech 1977 až 83, laureát Nobelovy ceny míru 1987, se jako velitel podzemní židovské militantní organizace Irgun podílel na terorismu. Proti Angličanům pod jejichž mandátem se Palestina nacházela po první světové válce 20. století, v závorce výbuch bomby v hotelu Král David v červenci 1946 a na masakru Arabů v Deir Yasinu, duben 1948, kterého se dopustili jeho podřízení, podle oficiální verze to prý nebylo na rozkaz Menachena Begina, ale z jejich vlastní iniciativy. A vrátíme se k základnímu textu a přečteme si jenom kousek věty, protože už musíme končit. Následně byl v 90. letech 20. století stejný algoritmus uplatněn v Jugoslávii. A o tom si řekneme více zase zítra. Vážení přátelé, já vám děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem.